No, ona je tak drobná, jak ty děti, to se omlouvá, se mi přelédla. Tak, ona si zkontroluje a může jít na testy. Družstvo číslo 5 je Benepar Brožek Dan. No, podívejte, tady ho máme, Kešáka, holky, to bude paráda. Takže pětka, světlučko modré lístečky, jo, Brožek Dan, světlučko modré lístečky. Pětka, tak. Všichni, kontrolová, půjdeme na testy, jo? Družstvo číslo 6. Šestka. Teď slova stejně. Vy nemáte ten? Jak mám 5 a mám jich 9. No máš ještě světlo modré.